Čus všichni, vítáme vás u našeho dalšího videa. Dneska to bude zase Let's Play. A máme tady připravenou hru na prodej od vydavatelství Tlama Games. My jim děkujeme, že nám tu hru poslali. My ji vyzkoušíme, vy si můžete podívat, jak funguje. Tak, je to aukční party hra pro 3 až 6 hráčů. My to dneska hrajeme jenom v 5. Hraju to já jsem Radek, hraje to Karel, hraje to Ruda, Pavel a Evička, takže všichni, kteří znáte, žádný novinky, nový tváře nemáme. Tak, mělo by to být na půl hoďky, takže docela rychlovka. Ta hra má dvě fáze. V první fázi si budeme nakupovat nemovitosti za hotovost. V druhé fázi ty naše nakoupené nemovitosti budeme prodávat zpátky za šeky. Kdo bude mít na konci nejvíc peněz, tak vyhrává. To je ve stručnosti, jak se to hraje. A začne dneska Karel, protože mu to dneska sluší. Ne, to má být náhodný výběr. Aby se nemohl vymlouvat na hru. Tak. Tak čau, Karel. Děláme tady nabídku. To je 30 hnedka. Ty jo, hned největší možná karta to je. To je to, proč skrujeme všechny prachy. No. No. Tak se ukaž. Tady je bouda. Tak 30 s námi. To si dáváš litránek? Litránek. Já nemám. 3. Takhle to ostra už, jo. A když dám stejně jako Ruda, tak musím dát vidět, což mám. A nebo... Nebo si říkat i boudu, jo. Si říkat i boudu. To mi to pěkně... No, já si vezmu kadi boudu. Fakt jo? Jo. Nechte mě, já si udělám svoji strategii. Kolik jsi dal? 4? No, já už 4. Ne, je to tak, nejenom si vezmu kartu a nic. Nebo? Je to tak? Jo. Je to tak. 4 max. Dobře, no, tak já si, jo, počkej, já si vezmu tady pěkný rodinný domeček. Nejnižší, jo. No tak ano, to taky kadím. A vezmu si tady 20. Ne, 19. Jo, musíš 19. Počkej, teď se na to ptal. Jo, já jsem si to i nevšiml, takže musím to dorovnat, jo. Ne, tam je 4, takže 5. No buď dáš 5, anebo si vezmeš 19. Tak já to couvám, takže si beru 19. Bereš si 19 a jednu si vrátíš a... Dva za hodně. Dvě zaplatíš. Tak, přesně tak. Tak pojď. Kámo, kamaráde. Já couvám, takže půlku vracím. Ty couváš? Ježiš, já myslel, že... Oh. Já jsem chtěl tu 23. No, vrátím. Tak ti gratuluju, Kájo. Tak teďka se budu držet zpátky. Mě vykašoval by. Ty jo, jednička. Tak to je jasný. Tak proto jdu. Toto vyhraje. Kdo vyhrál? Já vyhrál tu. Já vyhrál aukci, takže začíná. Měl litránek zase, no, začnu zů. Tak já dávám 2. Tak já dávám 3. Jo, on je tam 29, já jsem se neprovídnul ty karty. Takže 4. Dost podobně jak minule. 4. Já si bednu. Já si krabec, jo. Až tak skončíš za chvíli stejně. Už musíš dát 5. Už musíš dát 5, co? Já je dám. Pět. To je docela drahá bedna. Tak já si beru taky. To už se nedělí tenhle. Ne, no, takže by se roztrhl. Takže musím dát větší, že jo? Jo, větší půlku. Tak to už je jako... A jo, za dvojku to je dobrý. To je o 22. Máš vlastně skoro jak minulý kolo, ne? Jsme na 23 za 2. Takže jsi taky vycouvala? Jo. No, takže je to moje. Tak vám děkuji. No máš za oč. Tak vylož. Kámo, tak to je fajnský. Tak, je housebot. Takže začínáš rozkvosu. Jo, to je pravda. A ta psí bouda je sexy. To je vymazlená. To ono. No nic, no tak. Litránek. Věká. Tak já dám 3. Nebo ne, jenom. Ty jsi pro boudu, psí? Já jsem pro boudu. Tak já dám troječku, no. Trojka se vůbec nevrátí prostě. Mohl jich jíst ublbý, no, tak co se já dělám? Můj náš 4.
Vlastně by si o nic nepřišel. Já jdem 4. No nic, no, já jsem se rošoup naposled, takže já si tady vezmu týpíčko. No, tak já taky už takhle. Takže Karlovi jsem nechal lepší za stejnou cenu, ale... Co neděláš? Co neděláš? No? Nikdy to nevíde. Můžu přihazovat? Ne, budu přihazovat. Tak, 17. A dávám všechny, že jo? Jo. Takže jak si to vylož? Mám to vyložit? Nebo? Jo, tam dosáhneš. To pěkný krok. Iglu. Takže tam je vždycky aspoň jedna nízká, co? Jo, no. No to taky začne. Zatím, jo. Na tisícovce. Nenápadně. On je blbý, že musí prostě přihodit vlastně nejvíc. No, vždycky. Tak to funguje na aukcích asi vždycky vyšší. To je docela mizí, co? Co jsi na dvojku? No jasně, no. Chceš chajdu na struně? Tak já, ty už nemáš peníze, tak já mám trojku teda. Tak já dám 4. A já si tady vemu. To víš, jo. Treehouse, nemyslím. Já přemýšlím, co tam ještě je, jestli tam je to vysvět karty ještě. No, nevím už. 27 až no, 30 už bylo, ne? Právě jako, že jo, no. 26 už možná bylo 29. Takže no. Já přihodím na 5. Kolik jsi dával? Ty jsi dával něco? Já jsem si vzal Treehouse. 4 jsou teďko max, jo? A dám ho na Airbnb a vykešu mnohem víc. A na slevo má to ještě. Jedenáctku. Kolik jsi dal? 5. 5. Já taky nechci jedenáctku. 3, 4, 5. Co? Tak jo. Výborně. To je šlocítka. Zase nechal jsi spůlku? No, ze 3 jsem si nechal jeden. Ze 3 jeden. Tak to by se to povedlo dvakrát. Za dvojku. Zase? Zase dvojka odstup. Tak to je teda... Ty krás. Na pět. Bylo drahý. Dobře vyhrá Evička? Evička začíná. Co jsi vzal dvojku? Kanál. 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 Ale ten je pěkný. Pešnej kanál. Tam je, tam je teplo, víš co? Vyvoněnej. Jo, no, to nemusíš to, jo, platit tam to peníze. Je no, tam teplo smádek. Tak jak to doma? Záleží, jaký to, záleží, jaký je to kanál. Je to na, takže je to moje, jo? Na vodu, na odpadní. To, to je ten, jak se to jmenuje? Balón. Jo, horkovzdušnej balón. Můžeš to, t***a, nějaký důl. Zdělám je to. Poslední. Tak, takže já začínám, takže dávám litránek. Mám peněz ještě. Takže poslední kola, já dám 2. Já dám 4. Ty kráso, to je, tak já dám hodně agresivní strategie. Já dám 6. Ty jsi dal 6? Já si vezmu. Ježišmarja. Takže máš 6 dohromady. No prostě 6. Tam prostě 6, musíš dát prostě 7 aspoň. No, tak já už tady jednu mám. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sakra, měl jsme rád volit víc. Já si musím vzít. 15. 15. Tíši, nějakou srub. Tak já si vezmu. Počkej, já už to mám 4, veď? Takže... takže ještě 4. No ještě 4 musíš dělat. Kolik máš ty ještě? Musí jít do toho? Ale tak už nic nemá. Jo, to já mám tady ještě.
Tajný. Tajný větránek. Tajný spod nohy. A to by se to nevypadí přes vás, že už. O jeden. A mě za čtyři, za čtyři. 9 až 10 bodů, to se vypadá. Myslíš, že o to přemýšlím, no? Já nakupuju podle emocí. Tak já dávám 8. 8 dáváš, jo? 6. Jsi to vyhrál, no? Jestli chceš 16, ale zase necháš Radkovi 20. Ty už jsi mimo. No to právě nechci, jo? Tak kolik to máš teďka? 6. To musíš dát 3 aspoň, že jo? A co? Jsi v keši. No takže já už nemůžu, že jo? Takže já, no. Ale tak já mám aspoň na pláži. No, tak zahoď ty 4. 1, 2, 3. A já teda. 5, 6, 7, 8. To bych byl dost loupej, takže to bys byl dost, to bys byl dost toho. Půlku platím a beru 20. No. Tak jo? Takže nemovitosti jsou nakoupený. Ty poslední dvě se mi moc nepovedly, ale... Jak ti zůstalo? Kudy se náradka? Tak. No teď to musím dobře udat ještě. Co tady kérujete? Takže druhá fáze? Druhá fáze. To bude těžký. Já se tady ještě... To bude těžký. ...napiju. To je jak v Brainboru, tam si vždycky člověk vyndal tu kartu a... Myslel si, jak jako přehodí někdo a oni dali všichni jinou barvu a dostal to prostě. Pak chceš se brát od budu a to. No jasně. To je to samé. No mě to spíš trošku připomíná ta šestka bere. Ty, my tomu říkáme krávy, ale... Krávy. Tak jdeme, jo? 8. 10. 14. 15. To je nejvíc, ne? 15. 15 je asi nejvíc, no. A kdo začíná teď vlastně? No teď si každý z nás vybere jednu kartu. Jo, tak se jo, tajně. Jo, pak se otočí. No to je asi ne. 5 jak 15, pak nejvíc, jo? Myslím si, že jo, že jsme... No. A kolik byl nejmí? 5 třeba? 0. 0 a pak byl 5. Tak můžem? Myslím. Můžem. Odhalujem. Jo. Se tady dvě strategie. Takže Karel dostává. Já dostávám 14. Já 10. Tohle už teda zahazujem. To se jo zahazujem. Jo, další 15. No, tak to je těžký. To už je horší tohle. Teď jak to budete hrát, mi řekněte. Ať vím, co on dá. Tajně. Ať ti právě neřeknám, že jo? No to je jasný, že jo? Takže co tam je? Dvě nuly, sedmička, třináctka a patnáctka. No tak hele, zase můžeš jako jít. Můžeš jít pro nulu. Jako můžu, no. Třeba za jedničku, že jo? Což byl pěděl. Tak jo, tak já jsem... To by byla dobrá strategie, jo. Všichni? No jo, no. Jdem na to. Takže. Teď já dostanu taky nulu, že jo? Jo. A já mám teda 13. No tak to jsem měl docela dobře. A nevíme, kolik je tam těch nut, jo? To si nepamatuju. Jdem na to? Já vůbec, čekaj, to já vůbec nedokážu prostě prohlídnout, jak, co tam házet. To musíš jít počítaný, Radku. Musíš na to jít matematicky. Jsi to nenacenil tu nemovitost. Jo, ne. Musíš pojít z reality. Jo. Tak jako já vím přesně, kolik za ní chci, ale... Můžem? Můžem. Počkej, Kajo, ty jsi nějaký má, moc. Má nejnižší, to, nejnižší, no. Jo. Já mám druhý nejnižší, takže si beru druhou pětku. Já si beru nejvyšší. Já si beru šestku.
6 za 6. No, proč ten nepřijde? Ty jsi to to je ta vysoká škola asi. No, musí někde projevit. Tak, to vím, že to těžší. No. Kusem to vidím. No, tak můžem. Stredy. Takže já nejvyšší. 12. A mám si druhý nejvyšší. Tak to je 11. Já mám 10. Já 9. Tak já sbírat ty nejnižší. Nevyšlo, začíká. A víš, že potřebuješ ještě nejvyšší na konci. Ne, nevím, ale já zase nemám tak dobrý karty, bohužel. No, to nejsi jedinej, kamaráde. Kolik tam je 14? 14, 13, 9. Já jsem si nenakoupil moc dobrý karty asi na začátku prostě. To asi ne, no. Takže nejvyšší, 14. Kde to bereš, ty blázni? Já mám 13. Já mám trojku. To je bída teda. Poslední kartička. Tak. Hm? 26. Ježíš, ty jsi si nechával až na konec. Počkej, já mám nejnižší. Pětku. Takže 14, takže to je 6. Já tady na 6, já mám 11, to je 4, na 4, ať. No, no, tak to určitě nevyhraju. Jdem do kalkulu. Jo. Takže všechno se číst. Jo, všechno se číst. No to bylo host. Chcete jen kalkulačku? Ne. Tady mám. Tak ticho, jo. Zbylo 7000, ne? To je do posledního. Na to, na to teď dojedu. Tak. Jaký počty tady? A to kratší ještě přepočítám. To bych nebyl za to bude stejně. No, Rádku, prosím tě. Ty sice počkej, nemovitostní král tady. Pěkný, pěkný. Nešahej mi na to, teď jsem to zapomněl. Že máš nulu, jo? Ne, to si pamatuju. Dobrý, jo. To. Tak pojďte. Tak začni ty. Tak začni, to je 40. 63. 58. 53. 40. Já si to projel. To je ta poslední aukce. Pěkný. Takže je ruda. Kolik jsi měl? 63. Pěkný. Tak Pavlík. Pak já. Kaja. No. Jako vždycky. A jenom o 4000. Kdo byl poslední? 40 nebo 5 tisíc. Řekněme si to nahlas. No, kdo byl poslední? No, to je dobrá. No, to je to takový nenáročný. Dal bych to klidně ještě jednou. Uspokojující. No, měl jsem tam jednu pět. To je po dlouhý době jsem vyhrál, tyhle lidi, já jsem dlouho nevyhrál. No, no, málo kdy vyhraješ nějakou. Jsem byl většinou kolem nějakého druhého, třetího místa. No, Radek asi ještě nevyhrál nic, ne? Jo, jo, něco vyhrál. Já jsem vyhrál právě to Brian Boru, což je hodně podobný. Ale protože je prostě sňatkový podvodník, že jo? Ne, protože vy jste se... Tak to je... O tom jsme se bavili v tom videu. Bavili, no. Jaký to bylo? Každopádně tohle, co mi asi moc nesedlo. Mě to bavilo? Jo, tak jako... A tak aspoň víme, kdo drží kasu jen tady v té rodině. Tak někdo musí být poslední prostě. To je fakt, ty jsi to vyžral naposled. Kaja to znám dobře. Já jsem to asi taky hrál špatně. Jako jsi asi blbě přesně pravidla. Nemůžeš podařit peněz malac. Jo no. Já nevím, kdy jsem dělal chybu, já jsem si asi... Koupil jsi drahou krabici třeba. A už se nevycházeli. Počkej, za kolik jsi měl tu krabici? Já nevím. No. Za určitě víc, než bych měl mít. Určitě za víc, než jsi prodal. Za jeden, no. No jako mě zbylo vlastně 7000 z toho prvního kola, což je nějak hodně. No, 4. No. Myslím, to je jenom 3. Dobře si kalkuloval teda. To je tak, jak to prostě vyjde, no. Víš co, na konci prostě... Spíš mi přišlo, že v té druhé části můžeš trošku kalkulovat, jo. Že si spočteš, kolik je nejnižší hodnota na stole a vlastně vůči tomu bodu, co vyneseš,
kolik ti to vlastně... A je dobrý koukat na to, který karty už byly vyházeny. No, jasně, no. Protože já jsem třeba měla 28, a když jsem viděla, že vy už jste vyházeli 29-30, a na no, stole byla asi 15, jsem se věděla, že prostě dám 28 pro ty 15, protože nikdo nebude mít vyšší. Já jsem dával prostě nízký, když tam byly podobné hodnoty, no. No. To bylo jasný, že... No hlavně, když byla nejnižší na stole 5000, tak bylo dobrý zahrát jedničku, dvojku, trojku, protože no, zase za to dostal 5000 minimálně, že? No, ale musel to jít. A tak zase tu 30 na těch 15 tisíc, co bylo. Dobrý tah, no. Jo? Dobrý to bylo. Dostal jsem ji. Jako rychlý, zábavný. Je to bylo. Jo? Můžeme jen doporučit. Tak pravidla jsme vysvětlili, já nevím, za to. Radek prohrál, když jsem pokrál. Bylo pět minut pravidla, jako by se mohlo vysvětlit. Pravidla 5 minut a hra, já nevím, jak dlouho. Hra půl hoďky ani ne. Tak dáme ještě jedno kolo, nebo? No, to si myslím, že asi není potřeba. Já myslím, že by ses měl spravit reputaci. Jako, myslím, že není potřeba jako na kamery. Tam no to, nic, no. Nic jiného se tam jako už neto, že jo. Ale tak my si to můžeme zahrát třeba ještě třikrát dokola, až to vypnu. Pak teda já vyhraju, ale to už zase nikdo nebude. No tak jo. Takže ještě někdo k tomu chcete něco říct? Ještě si prohlím ty obrázky, je to vtipný, jo. Jo, ty obrázky jsou fajn. Bedna, stan. A je to oproti ti předchozí verzi jako překreslený, jo, ty věci? Houseboat. Jo, i ta krabička vypadá jinak. Bushel Clifa tady, nebo co to je? Já když jsem to hledal na BGGčku, tak jsem to nemohl vůbec najít, protože tam když zadáš jakoby for sale... Dáš jinou Clifu. Já znám tohle. To se tam ukáže... To se tam... No to uděláme detail. Tam jsou starší. To je takový Pavlo... No, tady je Radkova nemovitost, jo. No, tak byl jsi jenom o trošku lepší. No, to je taky fajnový. Typičko, to je sranda. Typičko jsem měl. Ještě by tam mohl být ten, to bych tam přidal most, to by bylo nula. A ten z PlayStation, to je za 30, to je taky pěkná. 30, tohle. To je docela jako nepoměr, no už. No, jako asi to nebude o to, jako lepší pohodlí než zámek. Walt Disney, jo, taky jo, on má... Spíš asi o tu hodnotu, no, jako vesmírná stanice asi. Tak to je asi ještě trošku dál. To bude ještě v jiných řádech, teda, než zámek. No, ty obrázky jsou pěkný. Tak tady je taky o tu lokalitu, že jo? Já tady, no jo, ale jestli tohle je v Komutově, ale... tak je to úplně a jestli tohle je v Los Angeles, tak je to úplně top. Ale tady to máš i z Japonsku jsou prýhlavný nemovitosti. Jo, tam byla ta krize. A tohle to si můžeš převést kam chceš. No, takže no, to ani nemohli jde. Ale to jde. Můžeš procestovat celou Evropu. Tohle to je třeba na když to máš, pardon. Jako až u tu toho slova jsem si vzpomněl. Když to máš na Floridě třeba tohle, protože... To jo, to už. To se na Floridě asi nepozorují. A nebo i za klimu. Šejkové to v oblibě staví v poušti tohle. No, za těžký prachy. Třeba v obrovské lyžařské variáty. A tak no. Takže? Tohle to taky rozděl jsem v New Yorku a nebo komu to vě. Jako víš co, zbalíš to prostě do kapsy, nebo do kapsy, do batěmu, prostě někam na výlet, rychlý. Je to malinký, vysvětliš to každému hned, i nehráčům, je to vlastně úplně jasný. Tři balíčky. Možná i děti. Kolik to je? No, asi od 10, myslím. To bylo by děti mohly dát. Jo, byl finančně gramotný. Potom. Stačí mě počítat do 30. To od 10. A podpis oči. I v hospodě si myslím, že by se to klidně dalo zahrát. Pohoda. Dobrý, příjemný, malý, rychlý, pohodě. To je deskovka na prodej. Nebo deskovka, taková karetka spíš asi. No. A to je od nás dneska všechno. Díky, že jste se koukali. Jestli se vám to líbilo, hoďte nám lajky, sdílení, nějaký komentáře. Jako vždycky znáte to. My zase něco natočíme a něco postneme. Odběry. Zvolečky. Komentáře. Přesně. Posílejte kamarádům a rodině. Sledujte nás na Instagramu, sledujte nás na Facebooku. Na TikToku. Sledujte nás na TikToku. A Radka sledujte v práci, jestli maká. Já tam makám dost. No, mají tam kamery. No, to je pravda. Na zákyně. Zatím ne. Před kabinku. Naštěstí ne. To, anebo oni nevíš. Co? Anebo oni nevíš. Ty krása, to by byla ta horší možnost.
No nic, já už se asi rozloučíme. Tak jo, díky a mějte se. Čus, čau.